Amway jsem měl možnost poznat osobně, protože tato firma měla nebo má do dneška smlouvu o spolupráci s Fakultou mezinárodních vztahů, právě s oborem mezinárodního obchodu, kde pracuji. Firma Amway tedy rozhodně patří k těm, pro které je možno pracovat s dobrým pocitem. Je to možnost, jak si vydělat, je to i možnost, jak posloužit lidem, kteří rádi přijímají tento způsob prodeje. Jsem ráda, že Fakulta mezinárodních vztahů Vysoké školy ekonomické se seznámila s firmou Amway a že spolu už dlouhodobě spolupracujeme. A při téhle příležitosti jsem měla možnost navštívit i v Grand Rapids vedení společnosti Amway. A musím říct, že já jsem byla opravdu fascinovaná rozsahem výzkumných a vývojových pracovišť, která tam jsou. Úrovní těch provozů, kterých se vyrábí produkty, které vy tady úspěšně prodáváte. Pro mě to byla ukázka toho, že to je opravdu důvěryhodné podnikání a že ta firma věnuje velmi mnoho výzkumu a vývoji produktů. Čili myslím si, že máte v rukou produkty, které jsou špičkové. Druhá věc je ten distribuční kanál, kterým se ty produkty potom dostanou ke konečnému zákazníkovi. A já tady jednoznačně říkám, že je to systém, který je legální, který je oficiální a který je nespochybnitelný. A nelehte si od nikoho namluvit, že to je pyramída, letadlo a já nevím co všechno. Mohu vás ujistit, že na Vysoké škole ekonomické se problematika přímého prodeje učí v podstatě od roku 1989, že to je běžná součást našich studijních programů, čili je to naprosto seriózní záležitost, na kterou může být člověk hrdý, protože spolupráce mezi společností Amway a Vysokou školou ekonomickou trvá už téměř 20 let a jsem si jist, že hned tak neskončí. Moje předchůdkyně v křesle děkana paní profesorka Zadražilová navštívila výrobní závody v Michiganu, v Grand Rapids a vrátila se skutečně, jak se říká, s očima na vrch hlavy. Říkala, viděla jsem závod, který vypadal jako kosmická továrna, jako prostě továrna z toho následujícího století, kde byli lidé ve skafandrech, kde se všechno dělalo prostě v naprosté sterilní čistotě. A velkou výhodou produktů, které nabízíte, je právě to, že jsou vyzkoušené a že si je vyrobila firma sama, ona za ně ručí. Proto můžete nabízet tak nádherné garance, že prostě je možno vrátit i produkt, který už byl otevřen, který už byl z části použit. Která jiná firma tohle může nabídnout?